Başak. Jo, tak já mám les, paní, a dámy nedaleko. A tady jsou nájezdníci, vypecká. Ty pavouk do toho, běž do háje, potřebuji břízu. Je hajzlíci mrňový. Já jsem otrávený, dám ho. Dám ho, nice. Je dobře propíchaný, ani nemusím na očkování. Tak je další. Cortex je zase naštvaný. Zase nevím, z jakýho důvodu. Já jdu mi hrát, jo. Nepojď. Kácím celý les a bude. Kávičky. To je na jednu ránu. One tap. Co je? Tamhle myslím bydlím, jo, s někým i.
Škrtám. Dělej. Dřevěnej meč. Tak kde jsou? Haha, mám druhej. Kde je ten vindikátor? Mega. Tak, tady pak potřebuji knihy. Já už ho slyším, kde seš? Dřevěnej nemám. Co to máš za zbraň? Tak ještě asi tři, že? Kde jste, šupáci? No, tam už mi trošku vyrostlo. Ty papír neudělám takhle. Dobře. Tady břízu. No nic, to je všecko. Tak zase příště. Ten šípek jsem tam měl.